Ahoj, máme tady další neděli, to znamená, že je další rozkecáno. Zdraví vás Práža, je tady i Vilko, ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska budeme klasicky rozebírat spoustu témat, Komana, Ronaldinha, Vackého, fanoušky v Německu, Sturridge, Kloppa, Mourinha a tak dále, bude tam toho hodně. A začneme asi rovnou tím Komanem, který vlastně potvrdil zájem Barcelony, která ho oslovila. A konkrétně řekl, ano, je to pravda, Barcelona mě oslovila, ale já jsem řekl ne, protože momentálně mám závazky u nizozemského reprezentačního týmu. Mám smlouvu ještě na 2 roky a proto nerad o Barceloně mluvím. Je to pro mě nepříjemné z mnoha důvodů. Mám práci a přijde mi to proto nefér mluvit o jiných nabídkách. Nabídka prostě buď jednou přijde, nebo nepřijde. V životě jsou důležitější věci. To řekl Koman s tím, že vlastně momentálně trénuje nizozemskou reprezentaci a smlouvu tam má do roku 2022. Což je vlastně po mistrovství světa. Jo. Co ty na to? Co ty a Koman s Barcelonou? Asi nie. Vzhledem na to vyhorenie s Evertonom a všeobecne mi Kuba nepríde ako tréner, ktorý by mohol viesť Barcelonu. Už to, že dostal ponuku od Holandska po tom neúspechu s Evertonom, bol pre mňa veľký šok a nemyslím si, že by mal na to, aby trénoval Barcelonu. OK, má tam nejaké prepojenie, že tam v minulosti hrával, bol to výborný futbalista, ale to z neho nerobí okamžite výborného manažéra, ktorý by dostal Barcelonu z tej krízy, v ktorej je. Tak já si myslím, že v Nizozemsku to dostal i kvůli tomu, že asi tam nechtěli zahraničního trenéra. A ono jako nemáš zase moc nizozemských trenérů, který by to mohli vést. A hlavně ono Nizozemsko, který je dneska, tak v době, kdy je Koeman přebíral, tak to vůbec nebylo to Nizozemsko. Oni měli jakože hrozně velkou krizi a tam nebyl žádný De Jong, De Ligt a víš. No jasné. Víš, že to no ale on ty hráčů neurobil. Ne, to neříkám, že neříkám, že on je udělal, ale spíš tím reaguju na to, že si říkal, že jsi byl překvapený, že dostal tu nabídku od Nizozemska. Ale za mě to tehdy úplně ideálně mačovalo, protože Koman za mě prostě normální průměrný trenér, ničím extra, stejně jako tehdejší Nizozemsko v momentě, kdy je přebíral, tak bylo jako průměrný. A myslíš, že by nepřijal to nikdo tu ponuku Holandsko? Holandsko má stále velké jméno. Jo, určitě jo, ale na druhou stranu otázka je, jestli právě nechtěli domácího kouče, jako Holanďana. No jasné, od teraz má nikdo kežně napadá, akurát to už googlím, či existuje nějaký holandský trenér. Taky, který nám nějako ušiel. Napadne ma Rijkaard, ale ten už netrénoval hrozně dlho. Van Gaal taky netrénuje už, ten skončil. Van Gaal. No, Van Gaala vtedy ale teoreticky brať mohli. No, ok, už tiež netrénoval, ale... Teoreticky jo, ale to teoreticky... já bych do něj třeba nešel, abych šel radši taky do toho Komana. Asi ano. Ale každopádně souhlasím s tím, co jsi říkal o Barceloně. No, o Barceloně, tam to máme úplně stejný, jakože to, že tam hrál je jedna věc, ale už jenom styl, jakým trénuje, tak se to do Barcelony vůbec nehodí. Je to prostě takový nizozemský Mourinho. Či? Tak to vím, možno by bol ofenzivnější. A možno. Uvidíme. Hele, možno ono možná napoví, jak bude hrát s Holandskem. Na mistrovství Evropy, anebo potom na mistrovství světa. Jo, určitě. Je dost možný, že... To už má ten tým už má celkom zajímavý. Právě, ten tým má dost zajímavý. A je otázka, jestli s tím dokáže pracovat takovým způsobem, že začne hrát ofenzivní fotbal a potom už by se o té Barceloně mluvit dalo. To je zase něco jiného. Jo. Okay. Pozerám na tých trénerov, ale neviem vážne nikoho nájsť, lebo Transfermarkt má iba na hráčov. Každopádne, keď sa pozerám na ten tým Holandska, tak je tam Van Dijk, De Jong, De Ligt, De Vrij. Na toho sa možno trochu zabúda z tej stoperskej. Tejto Van de Beek, Depay, Wijnaldum, Bergwijn. Hele. A to je z tých lepších hráčov asi všetko. Hele, inak mám jednoho trénera. Ten Hák z Ajaxu, že jo. Ale pochybuju... Otázka, kde bol vtedy? 2018 rok?
No tak to ne, že jo, tak tehdy jako ne, to já beru spíš teďka, že teď jako je nějaký holandský. Mm, jo, ale on by stejně jo, nešel trénovat podle mě nizozemskou repre, proč by to dělal? Teď on teďka může jít klidně v létě do Bayernu, víš, nebo prostě do nějakého většího klubu. No tak do Bayernu nepůjde. Do Bayernu no neříkám, nepůjde, že půjde do Bayernu, ale tam se o tom se bavilo nejvíc a místo určitě se někde udělá v létě. Takže jako on má prostor a má teďka skvělý jméno jít do nějakého fakt velkého klubu. Když to nebude, jo. Pozerám tých manažerov akože holandských a teda nič moc. Tom Kumana ti prvého vyhodí. No jasný. OK. Tak ak chceli domáceho, tak OK, dáva to zmysel, ale mňa Kuman nepresvedčil ako manažer. Mne taky ne, ale není to úplne tak ako negatívny. A hlavne asi pamätám z toho pôsobenia v Evertone, hej, tam OK, on trénoval aj Ajax, mal tam nejaký asi úspech, vyhral tam ligu. To on hlavne trénoval Benfiku, Valenciu. Tak ja pamätám, že trénoval Ajax určite. Jo, Southampton, byl tam Southamptonu, no. Tak tam bol úspešný asi. No určite tam byl práve úspešný, tak on to přebíral po Pochettinovi, že jo. Mhm. A on právě udělal taky jako dobrý úspěch a po něm už to šlo dolů, jak on odešel, tak už to šlo jako dolů. Ale ten Everton brutálně zabil, to bylo. Jakože on zabil tu druhou sezónu, katastrofa. Tu druhou sezónu zabil a ta první jako nebyla úplně tragická. Mm. Ale tu druhou OK, to už určitě, no. Ale ta druhá byla vlastně ta sezóna z Rooney, no právě, myslím, ale tam, oni to tam prostě úplně pokazili těma nákupama, ale tam, nebo on měl nákupami, určitě velký ale slovo. Ale aj tým rozostavením prostě, oni tam hráli, myslím, na troch stoperov s wingbackmi. Jeden čas aj Holgate s Bainesom hrali wingbackom. No jasne, to je tragédia, úplne to je šílené. To je proste, čo s tým uhráš, no. Nic. A druhý back bol, myslím, Martina a Coleman bol, myslím, dlhodobo zranený. No a čo zrobíš proste s wingbackmi, s Bainesom a s Holgateom? No ako to bol strašný údel. Připomínam, že Baines už byl starý v tu dobu, kdyby někdo chtěl. No, jo, už mal nejakých 32 a to najlepšie mal za sebou dávno. Je tak, jdeš druhý téma? No, tak čo už s tebou? Ronaldinho má opäť veľké problémy. Počas pobytu v Paraguaji ho zatkla tamojšia polícia pre použitie falošného pasu. Bývalý hráč FC Barcelona a AC Milano išiel do Paraguaja na výlet spolu so svojím bratom Robertom, obaja ale majú od brazilskej vlády od roku 2018 zákaz opustiť vlasť. Ako informovala agentúra SID, Ronaldinha s bratom zatkla polícia v jednom z dovolenkových rezortov. V ich pasoch síce boli správne fotky, mená, dátumy narodenia a ďalšie údaje, ale mali v nich uvedenú falošnú paraguajskú štátnu príslušnosť. V oficiálnom vyhlásení polície sa uvádza, že oboch bratov pozval do Paraguaja majiteľ jedného kasína. Bratia majú zákaz vycestovať z Brazílie po súdnom verdikte z roku 2018. Dôvodom bol incident z roku 2015, kedy išli obaja na ryby na jazero Guaiba, kde bez povolenia používali zakázané pasce na ryby. Čiže asi tak lovili ryby dynamitom. No, ale tá poslední věta ešte aký zajímavá. Aha, OK. Udelenú pokutu vo výške 2,3 miliónov dolárov odmietol Ronaldinho zaplatiť, a tak jemu a jeho bratovi zobrali pasy a dostali zákaz opustiť krajinu. To ja si viem, že proste Ronaldinho si dá jinou vlajku, než má svoji. Kdyby ho víš, jak kdyby Ronaldinho neznal úplně každej, ty. No. Nevím. A prostě loví ryby s dynamitem, alebo s elektrínou. Mm-hmm. No prostě retard. No, nevím, přijde mi to jako vtipný, že prostě Ronaldinho, který jako úplně každý ho zná, tak si jste. Mně to přijde takové, že je to úplně jasný podle mě, že tě chytí, ale spíš jako, víš, co by mě zajímalo, co tam jako dělali, když dostali pokutu 2,3 milionu dolarů, ty vole, to je, víte, to třeba 50 mega skoro. Tak to ví, jaké je to jazero, co je to za nějakou, či to je nějaká chráněná oblast, to ví, co to je, víš. Kámo, podle mě jako, že tomu to dali, protože je to Ronaldinho, ne? Myslíš? Já nevím, podle mě museli, však jako 2,2... Tak to by jaké pasce na ryby používal, OK, víš? Ale kámo, nemůžeš dostat 50 milionů, pokud za to chytáš ryby. Nevím, že zkus to vygooglit, alebo zkusím. Kámo, 50 milionů korun, to je úplný úlet. Víš, že si řekneš, tyjo, kdyby to bylo nějaký úplně crazy, takže by dostali třeba milion, jako na český samozřejmě.
Víš, a to už si řekne, že je úplně šílený, ale 50 milionů. Mám tu článok z roku 2018, no. Že Ronaldinho má obrovské dlhy, nemôže opustiť Brazíliu. Ale mne tu trochu iné tieto veci, akože mne tu trochu iné veci vyhadzuje. No, co ti to vyhadzuje? Mne tu vyhadzuje, že akože má dlhy a že dostal s bratom obvinený z nelegálnej výstavby v chránenom území. Aha. Tak možná, teraz, možná toho má víc, no. Možno má toho viacej. Ale kámo, to je hustý, že jako Ronaldinho se dostaneš do finančních potíží. To fakt jako už asi jako nejseš úplně v pohodě, víš co? To je pro mě taková ta klasická natura tých Brazilců, nebo jižních Američanů. Brazilců z Jihovné Ameriky prostě mají peníze, vyrastají v velké chudobě, ale absolutně nemají nějaké ekonomické zmýšlení, prostě všechno predrbu a, a potom tak aj dopadnou. A myslím si, že Ronaldinho není prvý ani posledný případ. No to určitě. Ako on podle mě tím svojím marketingom určitě dokáže nějaké peníze zarobit. Určitě. To, že píšu, že má obrovské dlhy, to je jedna věc. On nemusí mít na účtě oficiálně nič, ale může mít majetku prostě strašně veľa. Ale nečudoval by som sa, keby väčšinu svojich peňazí prostě prehajdákal na blbosti. Absolutně ma to neprekvapilo. To je dosť možný. A ono, teďka i Ronaldinho, to je možná i kvůli tomu, teda se Ronaldinho docela jako často objevuje v nějakých reklamách nebo něco takového. Co jsem viděl, víš, na Instagramu nebo na YouTube a tak. Tak je to možná i kvůli tomu, že teďka jako se to snaží co určitě to může dávat. Být kvůli tomu, určitě, určitě ano. A to je, samozřejmě nechci nějak, aby to zle vyznělo, ale to je možno způsobené tím, že prostě ty futbalisti vsadili prostě na jednu kartu, budeme hrát futbal, ale víš, nějaké ty základné, ne že základné vzdělání, určitě základné vzdělání mají, ale nějaké to, také to zmýšlení, vzdělání potom podle mě možná i chyba, možná je to i tím, víš. Ale ono podle mě... Protože určitě Ronaldinho vsadil všetko na ten futbal a ty ostatné věci možno zanedbávat. Ale to podle mě není, ale není podle mě tohle jako problém, pokud... Ještě chcem povedať. No pojď, pojď, pojď. No, keď máš okolo seba ľudí, ktorí to vedia. OK, to souhlasím. Keď máš, ak je napríklad tvoj agent nejaký tvoj otec alebo brat, ktorý ťa chce ešte ošklbať alebo niečo, tak to už je potom ešte horšie. Že ti nemá kto poradiť, že máš okolo seba zlých ľudí. No jasný, jasný, tak to je ako, asi ako první vec. Ale... Ono, já bych ani neřekl, že je to nějakým způsobem o vzdělání, co se týče jako školy, ale primárně jako o nějaký finanční gramotnosti, protože... No to, se, ale to myslím, víš. Jo, ty se, ale ty nemusíš kvůli tomu jako chodit do školy, ale tohle jsou věci, které buď si na to někoho najdeš, což je takový, že těžko jako někomu věřit, protože když nevíš jako vůbec nic, tak tě hrozně jednoduše obere. Prostě smluvně. No, víš, smluvně ti tam dá jednu větu, ty to podepíšeš, nevíš ani co to je, protože nechceš číst 50 stránkový dokument, pokud jako seš takováhle hvězda, že jo. A dává ti ty smlouvy podepisovat každý týden jinou. No a to si myslím, že je asi jako první věc, že minimálně aspoň nějakým způsobem vědět, jak fungují finance, jak to můžeš nějak dlouhodobě zhodnotit, protože v momentě, kdy vyděláváš takový peníze jako Ronaldo, teda Ronaldinho, tak ty reálně si můžeš, i kdyby si nakoupil jenom, nebo postavil nějaký baráky, víš, jenom, že by to pronajímal, tak jenom z toho může úplně v pohodě žít a vydělávat kilo dvě měsíčně v pohodě úplně. Víš, a to je jenom úplně taková jako ta primitivní věc. Ale no, pokud do ničeho jako neinvestuješ, tak je to samozřejmě problém. Alebo nakoupíš nějaké hodnoté věci, které ti prostě nabírají na hodnotě rokmi. Třeba, no. Prostě koupíš si obraz, alebo to je jedno, čo vieš, ale prosím, niečo, čo ti nabiera na hodnote. No, jasný, no. Bohužel je to škoda Ronaldinho, ale na druhou stranu je to škoda, ale třeba se otevře cesta jako potkat. Víš, díky jako nějakému sponzorovi nebo něčemu takovému, že on by mohl být teďka víc otevřený. Já jsem myslel, že ho stretneš na ulici. Ty si hovado. Ale okej. Okay.
Ale ne, ale ne. No, já jsem třeba, jak jsem byl v té Barceloně, tak já jsem tam potkal právě týpka, to byl taký youtuber, myslím, že z Anglie, nebo prostě od někud ze zahraničí. No, mi právě říkal, že přes nějakého sponzora má právě setkání, no prostě, že natáčel s Ronaldinhem a pak fakt natáčel. Viděl jsem, já jsem ho sledoval na Instagramu a našel jsem tam, že fakt točil s Ronaldinhem. Takže to taky bylo zase přes nějakého sponzora. Či ještě to ty nemal zákaz? Ne, ne, on letěl do Brazílie kvůli tomu. No, dá smysl, no. Takže to je taky jako... Oko, a kdybych měl potkat Ronaldinha, tak klidně se taky zaletím do Brazílie, žádný problém. Úplně v pohodě, jako. Další tam máme... Vacké si nemyslí, že by Sancho měl odejít. Podle mého názoru jsou jeho pocity takové, že klub má před sebou dobrou budoucnost. Já sám si nemyslím, že by chtěl odejít. Není to otázka peněz, pro nás by bylo nejlepším řešením jeho setrvání v Dortmundu. Peněz máme dost, chceme trofeje a podle ní má tento tým největší potenciál se Sanchem v sestavě, než bez něj. Naše vztahy s ním a jeho agenty jsou velmi důvěrné a budeme o tom jednat. Těžko uvěřitelný a spíš takový vyhlášení, který ti navýší cenu. Nevěřím tomu, že by Dortmund měl potenciál nebo ambice udržet Sancha. Momentálně je to asi fotbalista, který by hrál prakticky v každém klubu v základu. Je úplný minimum klubu, kde by v tom základu nehrál. A udržet takového hráče v Dortmundu mi přijde jako dost jako nereálný asi, no. Protože reálně, v jakém... Ale pro nich to je nezmysel ho udržet. Myslíš? No tak víš, Dortmund je tou svojou klasickou strategiou nákup hráčů maximálně do nějakých 38-40 milionů. A ak za Sancha dostanou nějakých 150, tak oni si vědí postavit 4, možno 5 nových futbalistů a ten tým si dokážu vyskladat takým způsobem, že OK, nehovorím, že jim Sancho akože nebude chýbať, ale celkovo ten tým pozdvihnú na možno oveľa vyšší úroveň. V nejakom celkovom ponímaní. Hele, to souhlasím, ale na druhou stranu si říkám, jestli nevidí potenciál práve v tý dvojici Sancho Haaland a jestli je nechtiej třeba 2-3 roky, jestli je nechtiej udržet. Jestli to fakt nechtiej skúsiť, víš, takové to, že OK, sme Dortmund, vždycky sme to dělali touhle cestou, ale teď máme hráče, kteří do budoucna môžou byť možná nejlepší na svete. Možná to sú hráči s ambicí hodně vysokou, teoreticky do budoucna, pokud budou takovýhle výkony podávat 5-6 let v řadě, tak i na zlatý míč. A může být to přemýšlení Dortmundu i takový, že oni jsou furt hrozně mladí, takže i když si počkají 3 roky, tak za ně dostanou hroznou raketu, možná ještě větší. A jestli teďka to smýšlení není takový, hele, teď tady máme tu zlatou generaci, která by Dortmundu mohla třeba vyhrát Ligu mistrů. Může to tak být, já osobně tomu nevěřím, ale jenom jsem chtěl nebo takhle nastínit i trošku tu druhou stránku, jak by mohlo vedení Dortmundu přemýšlet a mně by to určitě dávalo smysl. Jenom otázka, jestli to stejný bude chtít i Sancho, jestli tomu bude věřit. Kdyby vyhráli titul, tak si myslím, že je určitě větší šance, že tam zůstane. Nebo kdyby se dostali... Já si myslím, že maximálně rok. Maximálně rok ho ještě udrží. Ak neodíde toto leto, tak to další už tutovka. Jako já to vidím stejně, no. Já to vidím stejně. A teďka... Ještě rok, ak tam ostane ještě rok, nemyslím si, že to bude úplně zlý krok, aj keď sa hovorí o možnom odchode a tak, ale nemyslím si, že ešte, ak tam zostane rok, nemyslím si, že o niečo príde, bude to stále v pohode. Ale kľudne Haaland môže po roku a pol odísť. Oni môžu kľudne na rok stratiť obidvoch. No jasný, no. Jako, je to určite možný, jenom jsem právě si říkal, že OK, Dortmund vždycky byl ten, který prodával a mně osobně by bylo i sympatický, abych Dortmundu hrozně moc přál, aby se jim povedlo je udržet delší dobu. I kdyby to mělo být jenom ještě na příští sezonu, tak bych byl rád, kdyby tam zůstali, ale osobně tomu moc nevěřím, protože reálně řekneme si, v jakém klubu by Sancho nehrál. Nenájdeš. Jako Liverpool tam by nehrál, podle mě. Ale to by robil brutálnu konkurenciu. No jasne, jasne. Jo. Jakože ľudia by možno aj posadil niekoho. Hele, je dosť možný, že jo, ale minimálne ne hned. Víš, že by to bol nejaký dlhodobejší proces. Protože oni už tam mají meno, Salah i Mané. Víš, že už sú v tom klubu delší dobu. Vlastne, akože meno majú, ale...
nikto nehovorí, že Sancho by cez nich akože nehral vôbec. Ne, jasne, že ne, jako určite, proste střídali by se, ale neměl by ten jasný základ, ale určitě by se no, točili. Jasne, nemal by tu, nemal by istú pozíciu proste. Všade niekdy by prišiel, tak by bol jasný základ. Jo, jo, souhlas, no. A ale že jasný, proste prídeš asi jednotka. No, ja si taky myslím, že jako nenajdu klub, kde by práve už jinde nebyl. Podle mě i v City by hrál základ. Myslím si, jo. Jako máš tam sice Sterlinga. Teďka otázka, jako kdyby zůstal Sané, tak by to úplně tak jednoznačně nebylo, podle mě. No ale všetci víme, jaká je pozícia Saného pod Guardiolou v posledním roku. Chápu, čiže určitě je, cez něho by se dostal. Hlavně pod Guardiolou. Jo. Ako by to bylo už někým jiným na lavičke, to už je druhá věc. No jasně, jo. Ale pod Guardiolou by se dostala i cez Saného. Jo, pod Guardiolou, jo. A teoreticky... Z něho se dostal aj Mahrez. Hej. To, kámo, ale Mahrez, toho jsem chtěl teďka zmínit. Ten hraje skvěle, mi se to hrozně líbí. Hraje skvěle, ale někdy by si povedal, že Mahrez bude cez Saného, no to, ještě možno pred no, rokom. No jasně, to v žádném případě. To žádný nepovedal by si. No to já bych to neřekl ani teď. Jako, za mě Sané stejně jako víš, ale Mahrez jsem chtěl pochválit, že letos hraje výborně. Ale i... To je tým deviatým miestom, či osmým, či koľkým zlaté lopte. No. Chlapec sa nahypoval. Nahypoval sa, no. Ale no, jinak jako nevidím klub. Barca by hrál jasný základ, no, Real, tam by byl kapitán, tyhle, samozřejmě přeháním, jo, ale jako v ofenzivě by to byl suverénně nejlepší hráč Realu. Jo, po Marianovi. No. A... Bayern tiež, to je ní, v pohodičke. Všude. Chelsea, všade, jednoznačně. Úplně všude, no. Hustý. No, uvidíme, jsem sám zvědavej, no. Další, co tu mám... V Barceloně by nehrál. Tam by hrál Griezmann na ľavo a Messi. Jo, to je pravda, Griezmann na ľavo. Ne, Griezmanna by dali do obrany, takže by mohl hrát na křídlo. Myslíš, že by Alba seděl? No, to je jasné, Griezmann je potenciální back. Posadí ho. No, jdem dál. Jedeš ty. Ideme, jo. Ja, to je po slovensky. Fanúšikovia v Nemecku to prehnali. Víkendový škandál v Sinsheime, keď zápas 24. kola 1. Bundesligy Hoffenheim-Bayern-Mnichov, ktorý skončil mimochodom brutálnym výsledkom 0-6, musel hlavný rozhodca Christian Dinger dvakrát prerušiť, pretože na tribúnach sa v sektore hosti objavili urážlivé transparenty na adresu prezidenta domáceho týmu Dietmara Hoppa. Dietmara Hoppa. To je nejaká asi nejaká chyba v tomto, ok, idem ďalej. Chápeš to, viete? No, proste byli na adresu toho prezidenta. No ale keď čítam ďalej, tak to absolútne nedáva zmysel. OK, proste nejak sa tam vyhrážali, nejaké transparenty mu ukazovali. No a je tu nejaká citácia. Teraz je už všetkému koniec, musíme ukázať, kde sú hranice. Hele, tá citácia, nebo to, co tam je dál, tak to znamená, že na to zareagoval i nemecký fotbalový svaz. No ale príde mi to tak akože... No to je... Nedáva mi to absolútne zmysel. No, to je jedno, poďme dál, tady neřeším zbytečně větu. Čiže boli, ako zápas sa dvakrát prerušil a týmy sa vrátili späť na ihrisko a už len demonstratívne dohrávali zápas tým, že si vlastne pinkali loptu medzi sebou. To je asi celé. Cože? To si nevidel? Ne. To je kvôli tomu, že si zrušil Facebook. Proste máš iba ten Instagram, kde žiješ a nevieš nič. Jaj. Takže mi toto nevyskočilo na Instagramu. Lebo nemáš Facebook. WTF. No a... OK, tak o tom můžeš něco říct teda, když to viděl. No, neviděl jsem, akože vím, že se to stalo a ten zápas jsem nepozeral, protože, no, původně jsem chcel, ale keď jsem viděl, že bylo 20. minutě asi 4-0 alebo 3, tak jsem se na to vykašlal, lebo hovorím si, OK, zase uvidím Bayern totálně demolovat a už ma to nebaví. No ale oni tam boli nejaké protesty, svetlice tam pustili, myslím, a tak celkovo proti tomu Hoffenheimu. No a hráči sa dohodli, on si proste vymieňali loptu, pinkali si ju, vieš, 13 minút alebo 14. Proste bez nejakého útoku. Stav zápasu bol 0-6, ako o nič sa nehralo. No jasne. Čiže nejako takto demonstrovali. OK. Zajímavý. Starič dostal distance. Daniel Starič má potíže kvůli porušení pravidel osázení na 4 měsíce.
Takže má zastavenou činnost. Rozhodla o tom nezávislá komise, která vyhověla odvolání anglické fotbalové asociace. Ta považovala původní 6-týdenní trest z loňského července za příliš mírný, zdvojnásobila i původně uloženou pokutu na 150 tisíc liber, asi 4 miliony korun. No kámo, vidíš, on tady má prostě zasázení, dostane 4 miliony a Ronaldinho za ryby 50 milionů. Ale ty ryby, to musím ještě pohledat, lebo mi tam nič o rybách nenašlo, ale tak to vě, no. Jo, zkus to, jakože... Jsem zvědavý. No, každopádně podstatný je to, že Sturridge vlastně stejně ukončil kariéru vlastně po tomhle trestu. To tady teda... Neukončil kariéru? Jo, já jsem to četl někde. No, zase si to čítal někde na Instagrame, kámo. On se dohodl o zrušení kontraktu, lebo nechcel Trabzonsporu brať peniaze, keď má distanc. Tak se dohodl na ukončení kontraktu, ale kariéru neskončil. On to právě tam povedal v té citaci, že nekončí kariéru. Jo, máš pravdu, je to jenom s tím klubem, už jsem tady našel. Nevím, co ty za stránky sleduješ, ale zmeň to. Mně to vyskočilo na tom, nechci já reklamu na jediný stránce, kterou sledu. Ale... No, tak je to zlá stránka, ale určitě neskončil kariéru. On právě len povedal, že s futbalom akože chce pokračovat, ale že končí v Trabzonspore zmluvu, protože mu príde nefér, aby bral peniaze počas toho, ako má distanc. No, okej. Ty ale nechápu, na co ani, jakoby, kde teďka chce nějak jako pokračovat, víš co? Protože vem si, že... Vrátí se někde do Anglicka, podle mě. Já si osobně myslím do nějaké nižší soutěže, alebo k nějakému nováčikovi. Kámo, v Premier League nemá co dělat, ček, on má 14 zápasů, 4 góly i v Turecku měl. Mě ukazuje 16-7. Tak to má možná ve všech soutěžích, počkej. A jemu je teprve 30, starý Jovi? No a čo si myslel, že koľko má? Hele... Ty už si ho do dôchodku posílal. Hele, na transfer marketu má 11,4. Mhm. No to je jedno. Každopádně, já si ho pamatuju, víš co, já si pamatuju, jak hrál na konci jako Liverpoolu, to už bylo úplně tragický, že jo. On prostě těma zraněníma totálně ztratil rychlost a rychlost bylo to, co ho zdobila. Takže. A myslíš, že k nějakému nováčkovi by to nešlo? Alebo do nějakého, nevím, nějakého takého lepšího prvoligového týmu? Jakože v Premier League, jo? Myslím, jakože v druhé lige. Jakože druholigový tým, který má ambíciu postupit do Premier League. Myslím si, že najdeš lepší, mnohem lepší hráče poměrce na výkon. Bude extrémně drahý, zbytečně. A ty výkony tomu podle mě nebudou odpovídat. Tak podle mě půjde s platem dost dolů. A půjde s platem dost dolů. A bude zadarmo. Kámo, to je úplně jedno, protože vem si on takový, jaký bude chtít plat, tak to... Já teďka... No ale víš, ten plat mu nikdo nedá. A jak bude se vrátit ale do právě, Anglicka... Že daj, právě, že mu dají ty platy, ten plat. Neříkám, že mu dají takový, který měl v Turecku. Anglicka. Neříkám, že mu dají takový, který měli v Turecku. Ale... Určitě mu dají mnohem větší plat, než který by se řekl nějaký útočník, který mu bude 25 a má potenciál, jo, že jim může vystřílet třeba tu Premier League. Bude chtít mnohem menší plat, protože nemá to jméno. Prostě Sturridge má jméno a jemu dáš jméno už jenom třeba z té marketingové stránky, že jo. No tak ale když mu dají ten plat, jako hovoríš, tak potom někde půjde. Lebo ty si povedal, že ten plat mu dají. No. No tak potom... Čo brání v tom, aby šel do nějaké prvé ligy, alebo do Premier League? Tomu, že si myslím, že to bude špatný krok. No, jako, OK, ale ty si to povedal taky, že nepůjde tam, lebo bude mít vysoký plat. A potom si povedal, že oni mu ten plat dají. Či? Hej, nevím, budu s tomu se pustit ještě jednou, jestli jsem to řekl. Ale každopádně, takhle, já si myslím, že mu ho dají ten plat, ale nemyslím si, ale, že je to dobrý tak krok. Tak jsem to pochopil, že si... OK, lebo já jsem to pochopil tak, že ty si najprv povedal, že oni mu ten plat nedají, lebo ho bude chceť velmi velký. A potom mi to přišlo tak, že si povedal, že oni mu ten plat dají, tak jsem byl trochu zmetený z toho. Okay, okay. Ale už to chápu. Ne, myslel jsem to jakoby tak, že prostě on bude chtít velký plat, oni mu to pravděpodobně dají, ale nemyslím si, že to je jako dobrý krok, protože když se podíváš na to, kolik mu je, jaký měl, nebo jaký předváděl výkony v posledních letech. A ty zranění hlavně. No jasně, ty zranění jeho úplně prostě rozbili. Protože já si osobně myslím, že ak by nebyl zraněný, tak on by v té Championship pro mě ty góly věděl dávat. Myslíš, že ne? Já nevím. To je jako, že... Ne? Počkej, já se podívám, jaký tým měl ještě potom tady staty, abych úplně nekecal.
víš co, i když se podíváš, kámo, prostě jeho, jako jeho staty z Liverpoolu i kámo třeba, na konci, jo. Tak prostě sezona 14-15, 4 góly. 15-16, 8 gólů. 16-17, 3 góly. 17-18 hostoval ve West Bromu, kde mimochodem ani nehrál, má 6 zápasů 0 gólů. Tak pak 2 góly o rok později a teďka 4, jakoby, 4 v lize a 3 v poháru, no, v tom Turecku. No, nevím, já osobně prostě nemám rád tyhle hráče, který, podle mě nemají ani motivaci, víš co, pro něj. Jaká je pro něj motivace hrát v druhé lize? Za mě je tam lepší dát někoho mladýho, hladovýho, kdo bude mít třetinový plat oproti němu. Mm. Ale zase je to o koncepci toho určitýho týmu. Ale robotu si určitě najde. Jo, určitě si najde, jo, jasně, že jo. Tak to jméno má takový, zvlášť v Anglii, že s tím určitě mít problém nebude. V Liverpoolu si udělal obrovský jméno. Jdeš další? Klopp. O zvyšok sezóny sa neobávam. V sobotu Watford ukončili ligovú nezdolanosť, ktorá trvala 44 zápasov. V útorok ich zastavila na ceste za trofejou Chelsea, ktorá zvíťazila 2-0. No a Klopp, nie, pardon, Lampard povedal, som skutočne hrdý. Liverpool je najlepší tým v lige a jeho výkony sú neuveriteľné. Nám sa však podaril skvelý kúsok. Vydali sme zo seba to najlepšie. Máme pred sebou dlhú cestu, ale ukázali sme potenciál. Teraz môžeme osláviť tento moment. To povedal vlastne Lampard. No a ďalej tu máme ešte. Liverpool má Premier League najlepšiu obranu, keď dosiaľ inkasoval 20 krát. V uplynulých 4 zápasoch dostal 8 gólov, pričom 3 krát prehral. Doteraz sa nám darilo najmä vďaka obrane a superi seba málo kedy dostávali do šanci. Musím však priznať, že v uplynulých 3 zápasoch sme inkasovali príliš veľa gólov. Proti Chelsea sme nehrali zle, oveľa lepšie ako proti Watfordu, ale nestačilo to. Napriek tomu sa o zvyšok sezóny neobávam, povedal Klopp, ktorý si je takmer istý tým, že vyhrá titul. Což dává smysl. Čo dává smysl? Já bych si jistý nebyl. Ale byla by stejná, kdyby prehrali například i tento víkend. Ok, ale... Nevrajím, že by se něco změnilo, ale jakože bylo by to vtipné, tak když mám takovou sériu teraz těch prehier, víš, že doteraz všetko vyhrávali a teraz by chytili takovou sériu prehier. Nehovorím o tom, že hrají ještě aj s Atletikom a nevím, či tento týždeň, no pardon, jakože najbližší útorok, alebo až o dva. Ale ten jejich náskok je... City mají teda zápas k dobru. Nebo nahráváme to v sobotu dopoledne. A City mají o zápas míň jak Liverpool, ale ten náskok, kámo, je 22 bodů. To je hrozné. A máš 10 kol do konce. OK, můžou to snížit a bude to 19, mohlo by to být 19, ale i tak. 19 bodů, kámo, kdyby si stáhl za 10 kol. To už by fakt musel být Liverpool, kámo. Asi ano. No jakože to by bylo úplně šílený, to by bylo podle mě jako nejtragičtější závěr. Na tvojom Instagramu vyskočila taká vec, no. Ale byla nějaká relácia, myslím, že tam byla i Roy Keane, a taký malý chlapec, vlastně fanoušek United, písal Kloppovi list, aby už konečně prestali vyhrávat a od tohto momentu prehrál Liverpool už 4krát. Ne, fakt. No vážne, taký malý chlapček proste písal list Kloppovi, aby konečne prestali prehrávať. Kámo, tak to je legenda. Ešte, bol tam ešte vedľa neho na fotke proste Roy Keane. Neviem, akože, ako tam mal úlohu, či čo to tam sa dialo, ale proste odkedy ten chlapec napísal ten list Kloppovi, tak Liverpool prehral 3krát. Takže, a to ešte s tým West Hamem takým málem to podiali, že jo? No, takže šupy bomby, no. Hele, uvidíme, jakoby, hele, to by fakt museli prohrát teďka třeba 3krát v řadě, jako. V lize. No, a ten tlak by bol už brutálny. Ako to jo. Náskok, ale ten tlak by bol tak brutálny. Ten tlak by bol tak brutálny. A myslím, že teraz o 13.30 hrajú s Bournemouthom. Aha. Tak uvidíme. Hele, ako jestli, až to budete v neděli poslouchat, tak jestli Liverpool prohraje. Teoreticky se dá o čem bavit, jenomže on ten problém toho celého je. Jo, je to hrajou za hoďku a půl, no. Problém toho je, že Liverpool sice prohrál, jenomže oni jednou prohráli v lize mistrů a jednou v FA Cupu, že jo? A jenom jednou v lize. Takže sice se 4 zápasů 3krát prohráli, ale ztratili jenom 3 body v lize. Jo. To je dost jako podstatný. Ale můžu vypadnout v Lize Maestro a z FA Cupu už vypadli. No to jo, ale víš, že na ligu to má to úplně minimální vliv. No na ligu to má úplně minimální vliv a ta liga je prostě pro Liverpool číslo 1. Hej, ale víš, co mě překvapilo? Jakou třeba Klopp poslal sestavu
Nebo počkej, oni hrajou teďka v týdnu tu Ligu mistrů nebo až o týden později? No to právě, že nevím, či se hraje až o týden, ale se hraje už teraz. Já se podívám, abych... úterý nehrajou. Ale hraje se ta Liga mistrů? Tak jo, ok, oni hrajou ve středu. Jo, oni hrajou ve středu. Tak za to dává smysl. No, tak to dává smysl. Tak proto vypustil ten FA Cup. Já jsem chtěl říct, že by mi dávalo větší smysl, kdyby vypustil jako hráče v lize než v FA Cupu, víš? Protože ligu už má jistou a naopak k tomu může přidat i FA Cup. Ale to se nestalo. No každopádně bude to zajímavý, protože teďka hrajou vlastně s tím Bournemouthem. A otázka je, jakou tam postaví sestavu. Víš? To tak na FA Cup to vypustil, alebo nevypustil? No tak, hele, kámo, tak půl na půl, jako já když jsem viděl tu sestavu. Však počkej, já se tam vrátím na tu sestavu, ale já jsem na ten zápas jsem přímo nekoukal, ale já jsem na ní nekoukal kvůli té sestavě právě, protože jsem viděl oba týmy, jako tam nedali úplnou topku. Lebo pre mě jako klasika prostě futbal manažer, na ten zápas by šla fulka a proti Bournemouthu by som išiel s Bčkom a na tlíko by som šiel zase s tou fulkou, no, ktorá hrala pred týždňom. Přesně, je úplně stejně. Ale... Hele, Bčky o FA Cup. Tady Liverpool, Chelsea. Hele, sestava Liverpoolu, jo. Origi, Minamino, Mané, ofenzivní trojka. Tak to už stačí, no. Víš, a potom Jones, Fabinho, Lalana, záloha. OK. A obrana teda dobrá, Robertson, Van Dijk, Gomez, ale napravo Williams. Takže prostě má... Tak to vypustil. No, právě, víš. Ale ona jako... Ta ofenzíva. Jo, ale víš, ona jako ani Chelsea nehrála úplně v topce. Když se podíváš třeba na zálohu Chelsea, Kovačič, Gilmour, Barkley a útok William Giroud, Pedro. Víš, takže jako ani oni, ale obranu zase nešetřil. U Chelsea to ale chápu, já bych z pohledu Chelsea to prostě nešetřil, protože tam jim jde o top 4, jo, o top 4. Takže to absolutně jako dává 100% smysl, ale z pohledu Liverpoolu to u mě zase takový smysl úplně nedává. No. Tak on dá teraz fulku na Bournemouth a fulku na Ligu majstrov. S čímž já bych úplně nesouhlasil, ale udělá to tak, no. Já bych se nedivil možná, kdyby některý hráče pošetřil, že by dal možná, že dá teďka možná zase půlku. Že zase pol na pol. No, že možná ty hráči, kteří nehráli Mane, v FA Cupu. Maného posadí, dá Salaha místo něho, jo, jo. A místo Maného pošle někoho jiného. Jo, to by těž dávalo smysl, že urobit tak pol na pol mít. Jo, že třeba bude hrát Arnold, který nehrál. Jo. Víš, bude hrát, no uvidíme, uvidíme. Další téma, co tu máme, tak kluby v Premier League chtějí dohodu o podpisu hráčů bez pracovních povolení. Kluby hledají možnost, jak po Brexitu obejít regulace spjaté s příchodem zahraničních hráčů na ostrovy. V současné době je to tak, že mimoevropští hráči musí splňovat určitá kritéria, jako například počet odehraných reprezentačních zápasů předtím, než jim bude uděleno pracovní povolení. Mezi změnami pravidel po odchodu Británie z Evropské unie stojí i to, že kluby budou mít povoleno omezený počet potenciálně až 3 hráčů z 25 členého týmu, kteří by víza nevyžadovali. Zatím není nic finalizovaného, ale proběhly diskuze o takzvaný free hit, který by klubům umožňoval podepsat hráče z celého světa bez toho, aniž by museli projít zdlouhavou byrokracií. V ideálním případě by kluby Premier League upřednostňovaly, aby byla omezení pracovní povolení pro všechny hráče zrušena. Ale FA chtějí využít Brexit jako příležitost limitovat počet zahraničních hráčů v klubech. Podle fotbalové asociace to bude mít pozitivní vliv především na národní tým, který naposled vyhrál důležitý turnaj v roce 1966. V současné době je povoleno 17 hráčů v jednom týmu z 25, což chce FA snížit na 13. A to je to, proti čemu se Premier League ohrazuje. Její zástupci se obávají, že tato restrikce zničí pověst soutěže jako té nejlepší ligy na světě a zároveň bude mít velký dopad na ekonomiku Spojeného království. Což znamená, že vlastně chtějí dát až opět hráčů domácích víc, což je jako ranec, no. Může to pomoct anglickému fotbalu, reprezentaci konkrétně, ale nemyslím si, že to pomůže Premier League. Něco podobného. Mně by se úplně páčilo, jak by například len Premier League například rozšírila lavičku na 11 futbalistov s tím, že například traja hráči
musia byť Angličania pod 20 rokov napríklad, alebo dvaja. Výborný, úplne dokonalý nápad. A proste taký, to je taký super nápad, že OK, je tam 3-0, má tam ten manažer nejakého mladíka, Angličana, pošle ho. Nemusíš na 11, ono by stačilo, kdyby to rozšířili. Víš, stačilo by klidně jenom, no, dát to třeba o dva klidně jenom. Víš, že máš nové lavičku, jako máš teď, přidáš k tomu dva, budeš tam mít teda 9 hráčů. A... Ne, sorry, 7. A víš, a vždy... Tak 7 tam máš aj teraz. No, no, tak 9, sorry. A dodáš to, nebo dodáš to tam tím způsobem, že ty dva navíc, ale musí být mladíci. Víš, že to je za mě jako je dost... Protože zapracovat teraz mladíka do 7-člené lavičky je podle mě náročné. Zvlášť, jak máš tak brutální tlak těch majitelů, fanoušiků, nedarí se ti v lige, tak OK. Stále asi vybereš si tu istotu, že prostě dáš tam radšej toho skúsenejšieho hráča, možno trošku bez formy, ale ako keby sa mal dať nejakého 18-ročného, 19-ročného neskúseného futbalistu. Ale ako ho tam môžeš mať a proste zápas ti vyjde, vyhrávaš 3-0, tak ho tam proste toho mladíka pošleš, môže sa ukázať, môže sa predviesť fakt dobre a zároveň pošetriš hráčov toho užšieho kádru. Yes, a to je jedna vec. A druhá vec je tá, že ty hráči, i když nebudou hrát, tak čerpají zkušenosti s prvním týmem, ty výjezdy s prvním týmem, to ti taky dá spoustu. Poznáváš se s tím prvním týmem, žije se tam a v momentě, kdy už máš kvalitu na to, aby si hrál v tom prvním týmu, tak už si zvyklý na to, že s nima cestuješ. Jo. Což je taky za mě super. Takže já bych byl určitě pro a podobný rozšíření. To je on taky úplně taky, že návrh, který by nic nestal, ale určitě by tomu pomohl. Souhlasím. A mnohem lepší, než snižovat tady nějaký počet hráčů úplně na sílu. Jo. Mně by se například, když jsme ještě při tom zlepšování fotbalu anglickém, já jsem o tom jinak raz robil video, mně by se páčilo, ak by napríklad mali možnosť mať tie rezervy v nižších ligách, aby nebola juniorská súťaž. Za mňa tiež úplne super krok. To už je ale hrozne složitý tohle. To je proti anglický historii, ako co se týče. To si myslím, že je skoro až nemožný, nebo hrozne složitě. Ten... Tak zložité, určite by to stalo kopec nejakých týchto, ale zase až tak zložité to urobiť nie je. No kam? Protože ty len v jednej sezóne... Pridáš ligu medzi no. A vyriešiš tým, že napríklad v jednu sezónu zostupí viac mustiev, viac postupí a celé to len poprehaduje. Ja to chápu, ale nemyslím, tým, že by rezervy, to... Napríklad rezervy tých top 6 klubov alebo rezervy, ktoré majú dlhodobo najlepšie výsledky, dosadíš do vyššej ligy, tie, ktoré majú horšie výsledky, dosadíš do nižšej ligy. A nejak takto to proste za 2 roky to premiešaš, pretože jeden rok zostupí, dajme tomu 8 mustiev, 8 musí postúpi. Ja to chápu, ale... Vsunieš tam jednu ligu a pre mňa to nie je až tak nereálne urobiť, aj keď OK, bol by to veľký zásah, ale není to až tak pre mňa komplikované na realizáciu. Za mňa to vidíš hrozne jednoduše a je to naopak extrémne komplikovaný, pretože s tímhletí ty týmy nebudú souhlasiť. Oni ti nebudú souhlasiť, že každý rok, neříkám ty týmy, co hrajú o titul, ale ty týmy, co bojujú o udržení, tak oni ti nebudú souhlasiť s tým, že každý rok se stupujú 3 a najednou se stupí 8. A víš, a najednou, a ani a v anglickém fotbale by tohle byl podle mě, proti tomu by bojovali jako spoustu fanoušků, si myslím, protože vím si, že máš nějaký historický kluby, že nevím, jaká je teďka situace v druhé lize, nebo já se můžu podívat. Podívám se, jak to vypadá v Anglii v nižší soutěži. Ale to je klasická restrukturalizace. Ale takhle, jo, podívej se, jo, bavíme se o tom, že prostě na konci někdy druhé ligy je Middlesbrough, Stoke, Charlton, Wigan, Hull a tak dále, Huddersfield. No a vem si ale, že ti sestoupí prostě těch týmů třeba 6. A ty do nižší soutěže, třeba nějaký týmy z historie, který lidi mají fakt rádi. Dobrý, třeba Nottingham Forest teďka hraje o postup, jsou 4. Ale vím si, že třeba týmy jako Nottingham Forest nebo Leeds by nehráli o postup do Premier League, ale byli by někde okolo prostě poloviny tabulky v druhé lize, no a najednou by kvůli tomu se stoupili. Jo, a šli by jako do třetí ligy. Za mě je tohle něco, co je proti anglické historii a já souhlasím, že by to pomohlo nějakým způsobem zapracovat mladíky, 100%, ale není to tak jednoduchý, že si řekneš, no takhle to se stoupí 8 týmů, pohoda. To takhle ty týmy ti s tím nebudou souhlasit. Ale nemyslím si, že by právě taky to týmy mali na to nejaký veľký vplyv. Oni nemajú tú silu vyjednávaciu a proste, ak sa robí reštrukturalizácia ligy, tak neviem, či by mali nejakú silu.
a za mňa práve kluby ako United, Chelsea by bojovali za to, aby sa to urobilo, pretože by sa zapracovali viac tí mladíci, hrali by mužský futbal a tak ďalej, vieš, čiže... Hele, určite by za to bojovali, určite by měli väčší sílu, ale nechtěl bych úplně totálně zasahovat a ničit prostě tu historii. Ten nějaký ty menší, víš, ty kluby, které dřív byly velký a furt ještě nejsou úplně dole a nechtěl bych, aby se stalo, že ty kluby prostě jednou spadnou do nějaký čtvrtý, pátý ligy a třeba zruší se ty, víš, takový ty týmy, tak, co lebo, se víš, hrály dřív. Stále se to urobí tak, že prostě OK, ty rezervné kluby bys tam iba akože vopchal do tých lig. No. Víš, aby, OK, že nezostupuje sa nejak už pre, akože počas sezóny sa zmení ten počet, ale proste dajme tomu, že liga má dajme tomu 20 mužstiev, rozšíri sa na 24, ale s tým, že sa vopred určí, že tento rok zostupujú 6. Aby sa tam umelo tá liga nevsunula hneď, len tak z ničoho nič, ale aby sa tie kluby rezervne len tam povypcha, akože dali, s tým, že až ďalší rok sa vytvorí tá ďalšia liga, alebo nejak tak proste to urobiť. Za mňa by to bol pre anglický futbal krok vpred, pretože súhlasím, že by to 18-ročný, bol... ak ti 18-ročný talent hraje proste nejakú championship, je to určite lepšie, ako keby ti hral proste tú juniorskú súťaž, ktorú dávno prerastol. Ja vám poviem taký príklad, mne napadne napríklad kedysi Januzaj, on proste v jeden čas, keď ešte nebol v Ačku, už úplne brutálne prerastol tú juniorskú súťaž, mal 18 alebo koľko rokov, on tam jednoducho nemal konkurenciu, bol tam suverene najlepší, ale na to Ačko to ešte tedy nebolo. To bola tá posledná Fergusonová sezóna, on na to Ačko ešte nemal. Myslím, že iba v poslednom zápase Fergusona bol už na lavičke, ale totálne drtil celú 23-ku. Totálne ju valcoval. A ten medzikrok nejaký mu chýbal. Tak mohol ísť do rezervy, bol by v rezerve, hral by si tam a už by mal ten medzikrok. Já souhlasím s tím, že by to bylo prospěšný, ale nemyslím si, že vzhledem na nějakou anglickou historii a co se týče kultury, fotbalu a tak, tak oni se tam dost zakládají na tom, není to prostě jako Španělsko, tam je to jako trošku něco jiného. Já osobně bych to přivítal, ale je to prostě hrozně složitý, protože já bych to na jednu stranu přivítal, protože bych chtěl, aby ty týmy měly v nižších soutěžích rezervy, ale na druhou stranu nechci, aby se ty legendární týmy, víš, aby třeba zbankrotovali. Čímž myslím, ne že zbankrotují kvůli tomu, že tam přidají nový klub, ale můžou zbankrotovat kvůli tomu, že půjdou do nižších soutěží. Takže já jsem tady asi tak pade na pade. Na jednu stranu určitě by to pomohlo anglickému fotbalu, na druhou stranu mám rád i tu historii, líbí se mi, jakým způsobem to měl anglický fotbal i v minulosti a nechtěl bych, aby ty historické kluby úplně vymizely. Mám třeba radost, že momentálně prostě Leeds je druhý v lize, má blízko k postupu do Premier League, to samý Nottingham, že jo. Prostě chtěl bych tyhle týmy spíš vidět v Premier League, než je vidět někde, kde bojujou s finančníma potížema. Což samozřejmě čím níž budou v těch ligových soutěžích, když budou ve třetí lize, tak máš blíž k bankrotu, protože oni už potom nemají motivaci, víš, jakože tam někde tahat. To uvidíme, jak to bude. Já si i myslím, že tohle jako je neuskutečnitelný, co se týče v rámci Anglie. Za mě by to byl fakt parádný krok. Uvidíme. Máme tady... Jdem asi já. Cože? Na to si ty, to je tvoja, pardon. Hele, máme tady rozlosování Ligy národů s tím, že vlastně Česko... Slovensko se stretne s Českom. OK, tak to jako můžeme říct, že jsou ve skupině Slovensko-Česko a potom je s nima Skotsko a Izrael. A jinak asi do toho bych úplně nějak nešel těch reprezentací, to si počkáme se, až bude mistrovství Evropy, ty Ligy národů, nebo nevím, chceš nějak k té Lize národů, mě to moc nebere. Stačí povedať, že proste Slovensko je s Českom a okay, to je tak všetko. Okay. Potom tady máme teda další téma, což je kritika a způsoby Setiénova asistenta. Barcelona prohrála důležité El Clásico, její výkon po změně stran byl špatný, což nelibě nesl asistent trenéra Setiéna Éder Sarabia.
ten v podstatě celý zápas nepřestával lamentovat nad chybami svých svěřenců, kteří buď nedodržovali taktiku, nebo ho jiným způsobem vyváděli z míry. Celou jeho show natáčely kamery televizní stanice Goal, které odhalily, že si rozhodně nebral žádné servítky. Například na stopera Pikého křičel: "To je na hovno, úplně na hovno tyhle dlouhé přihrávky." To samé pak zopakoval, když se o podobný dlouhý pas neúspěšně pokoušel golman Ter Stegen. Obránce Nelson Semedo také dostal čočku, když na jeho adresu poznamenal: "Nedělá nic, co má dělat. Najednou začne hrát a střílet, když má podržet balón. A já se z toho poseru." Své si vyslechl i útočník Griezmann po zahozené příležitosti: "To musíš dávat, to mě poser. Lehounce, lehounce." Z popsaného divadla ale po zhlédnutí v televizi nebyli příliš nadšení samotní hráči. Kabina je hodně rozčarovaná ze způsobu Edera Sarabi, považují je za nevhodné pro vedení mužstva z lavičky, napsal na Twitteru reportér nějaký televizní stanice. Dokonce se proslýchá, že nějaký konflikt se Sarabiou měl i Messi a svého asistenta musel umravňovat Setién, který si rozhodně k současným problémům nepřeje mít nic navíc. Klasicky Messi to tam trénuje, nic novýho. Jenže spoustu fanoušků se Sarabi na Twitteru zastává. Je to ostuda, že se Messi, který musí vidět, jak někteří hráči nemají úroveň na to být v Barceloně, cítí uražený, nebo dělá mluvčí těm, kteří jsou uražení. Je to ostuda vyčítat něco asistentovi trenéra. Výkony hráčů neodpovídají platům, které jsou nejvyšší na světě, právě naopak. Roky jsou na sestupné tendenci, s výjimkou dvou nebo tří hráčů, že na ně někdo řve, jim určitě neuškodí. Někdo to písal, ale jsi nějaký fanoušek na Twitteru? Jo, to je Twitter, to je Twitter tohle, no. To se mi páčí, jak to napísal. To je Twitter. Či ne? Jo, určitě, jakože... podle mě jsou to věci, které by se měly víc řešit v uzavřený kabině. Že tam klidně si můžeš ponadávat, ale ukazovat tohle na veřejnosti může být kontraproduktivní, protože ty na sebe přitahuješ negativní pozornost a média ti neustále řeší problémy a víš, jak tyhle kauzy fungujou. A ti to ještě nepřidává potom. No vůbec. A teďka se zase bude řešit Messi, že to tam trénuje. Víš, stejně jako jsem si z toho udělal srandu já, tak někdo z toho udělá ale novinový článek a někdo z toho udělá kauzu na další dva měsíce, víš co? No jasné, a ještě bych podotkl, že OK, těž možno nesouhlasím s tím, že jako tam po nich ten asistent zjápal, že to je na tom je poser a takéto věci, ale na druhou stranu my nevíme, čo rozprával predtým. On možno prostě Piqué mu povedal 5krát, že nehraj ty dlhé prihrávky. On ich aj tak hral, tak potom jasné, že vybuchol, vieš, to je také... No jasne. Je vytrhnutá jedna veta, ale my nevieme, čo bolo predtým. Oni si možno vážne v kabíne povedali, že nehráme dlhé prihrávky, alebo proste niečo. Po prípade mu 3krát cez zápas povedali, nech to tak nehrá. A on to tak zase zahral, jo. Tak potom už ten asistent bol nasratý, čo dáva podľa mňa zmysel. Ale my nevieme, ako to presne celé bolo. Takže tu máme jednu vetu, to nám nič nepovie. Hele, souhlasím s tým. A já prakticky ani nemám problém s tím, pokud jim řekl, že má hrát krátké přihrávky a hrajou dlouhé přihrávky. To je, nebo prostě pokud se pohybují v jiném prostoru, než v jakém se mají pohybovat, pokud napadají jiným stylem, než mají napadat. S tím, s čím jsem v pohodě, jediný, s čím nejsem v pohodě, když jakýkoliv hráč zahodí šanci a za to je kritizovaný od trenéra. Za mě to není něco, za co můžeš, nebo... Nemyslím si, že to je něco, za co bys měl hráče kritizovat v pozici trenéra, když zahodí šanci. Jo, neřeknu, když nepřihraje v nějaký šanci a vystřelí, to je OK. A když prostě má šanci a netrefí branku, za mě to je něco, co se prostě stát může. Není to věc taktiky, není to věc, víš, nějakého dodržování nějakého systému a tam s tímhle třeba úplně nesouhlasím. A když tak rozmýšlím, tak... Griezmann tam mal, myslím, v celom zápase iba jednu šancu, kedy dostal nahrávku z ľavej strany, jo. A z nejakých jedenáctky taká skákaca prihrávka, on to prekopol. Myslím, že to bola jeho jediná šanca, jo, v tom zápase. A to je taká proste vec, že OK, trafíš, netrafíš. Nebola to vyslovene tutovka, no, a nebola to Griezmannová piata šanca v zápase. No jasne. A hlavne tohle je niečo, co máš ako kritizovať. Ty ako z pozície trenéra môžeš kritizovať práve tie taktické veci. Jasné, ale keby to bola nejaká piatá veľká šanca Griezmana, tak už mu povieš, že to musíš dávať, ty kokso, vieš. Ale to bola reálne prvá šanca Griezmana, ale... a reálne prvá šanca
myslím v celom zápase. Jo, ale zároveň co tím vyřešíš? I kdyby to byla pátá šance, co tím vyřešíš? On prostě jako jenom nemá den, to, že na ní zařveš, že to má dát, on není úplný idiot, on ví, že to má dát. To není nic nového. Já vím, ale, co se týče... Taky, to už může tak plynout z toho, té frustrace. No, může, ale co se týče těch přihrávek, tak to je furt něco, co jako můžeš změnit. On pokud hraje dlouhý přihrávky a ty po něm chceš, aby hrál krátký, tak to je úplně přirozený, že právě tom potom tam po něm půjdeš, aby se soustředil na to, že bude dávat ty dlouhý, nebo že bude dávat ty krátké přihrávky. Víš, nebo že se pohybuje prostě v jiném prostoru, že například křídlo se má stahovat víc do středu, nebo naopak má být víc u lajny. A to už jsou věci, které podle mě na ty hráče je, má nějaký smysl to s nima během zápasu řešit, nebo to na ně řvát. To s tím úplně souhlasím. Ale s těma šancema ne, no. Ja súhlasím s tými šancami, keď povieš, že to musíš už dávať, proste, ak nedáš proste 5 tudoviek za zápas, tak už proste povieš, že to musíš dávať. Za mňa to nedává vôbec žiadny smysl, proč to budeš dělat? Ty to hráče zbytečne dáš psychicky dolu během zápasu. Tohle mu môžeš říct po zápase, ale proč bys ho vědomě dával během zápasu psychicky dolu? Víš, že on moc dobře ví, že ty šance měl dát a ty mu ještě řekneš, no, seš úplně na hovno, nedal z toho. Toho radši vystřídám. A tak nehovoríš, že na hovno, to jak to pověš, víš. Tak asi mu neřekneš, no, tak to jsi nedal, to je škoda. To asi jako mu neřekneš, že? Jo, ale jako víš, jak to myslí, stál aj o to, jako to pověš. No to mě zajímalo, jak bys mu to řekl, aby z toho byl pozitivní. To fakt si na to počkám. Ti to povím raz. No, to jsem zvědavý. Sustřed se, to musíš dávat ty penalty. No jestě, tak tomu hrozně pomůže, no, jak kdyby to nevěděl, že to má dávat. To je takový to, to je takový to, jak když jsi naštvaný a někdy to řekne, no, nebuď naštvaný, to tě ještě víc nasere, že? To bude dobré. No, to tě ještě víc nasere. Okej, okay, pojďme o týchto. Jdeš Sokratise, poslední. Máme ještě otázky potom, ne? No, jakože... Máme. Jo. Sokratisa nebrání odchodu z Arsenalu. Fú. 31 letý hráč se v pondělí večer postaral o otevření skóra pomohol tak Arsenalu k výhre 2-0 nad Portsmusom v rámci 5. kola FA Cupu. Nicméně Sokrates byl v mnoha zápasech v poslední době vynechán a Mikel Arteta jej usadil na lavičku. Namísto neho dává prednost Davidovi Luizovi a Mustafimu. 3 z posledných 5 zápasov bol postavený na pravého obrancu. Dobre tomu chápem, táto čeština zradná. Mhm. No a samotný Sokratis proste povedal, že nevie, či odíde ďalší rok a že má tu zmluvu ešte na jeden rok, ale nechce ho presedieť na lavičke a pokud nie som spokojný alebo ma tréner nemá z nejakého dôvodu rád, je mi jedno, kedy mi ten kontrakt vyprší. Peniaze pre mňa nie sú dôležité, chcem sa cítiť dobre, chcem byť šťastný a je dôležité, aby bol tým rád za to, že ma má v týme. Pokud to tak nie je, končím a vydám sa na novú cestu. Fú, tá čeština je zradná. Mm-hmm. Každopádne, Sokratis, ak ho budú chcieť, ostane, ak ho nebudú chcieť, neostane a záleží od toho, že či bude hrať alebo nebude. Za mňa hrať nebude, čiže... Jo, on chce proste hrať základu, což hrať nebude, takže sa Arsenalu pravdepodobne v lete odíde. Respektíve nemal by tam radej. No jakože pokud by tam... V Arsenale je všetko možné. No právě. Opět nekupuje nikoho a jsme v prdeli. Okej. Okay. No takže asi by měla jako odejít. Každopádně přejdeme na otázky, máme tady ještě pár otázek. Myslíte, že mají Wolves na to, aby někdy v budoucnu získali titul v Premier League? Určitě ne. Je to hodně málo pravděpodobný, ale nechci říkat určitě ne, protože víme, co se stalo s Leicesterem. No ako, ok, ale pri nejakej normálnej konštelácii hviezd asi nie. Asi ne, no takhle, dám 99% že ne, 1% že jo, protože ono se práve môže stát, že tam nakúpí nejaký dobrý hráče, majitel sa rozhodne, že třeba nebudou prodávať a v nejakým dlouhodobým horizontu je to možný, ale hodne málo pravdepodobný a v moderním fotbale skoro nemožný, ale říkam skoro. Asi tak. Odpíšem sa po to. Bruno Fernandes nebo Pogba? Koho bys takhle, jinak to řeknu. Já tu otázku upravím. Ano. Koho bys jsi vybral bez ohledu na plat, bez ohledu na cenovku a skládal by si tým United? Dal by si do něj Bruna nebo Pogbu? Akože aktuálně?
Prostě... Protože Pogba mi je prostě brutálně ťažko hodnotit, keďže pol roka nehrál futbal. OK, tak bavme se, pokud budeme hodnotit... A zas Bruna prostě jsem viděl teda zpět zápasu. Víš, chápu. Tak je... Hele, dejme tomu... Tak prostě Pogba víš, jak hraje. Teďka půl roku byl zraněný, dobře, ale bavme se prostě o tom víš, jak hraje. Tak když budem porovnávat těchto pět zápasů Bruna, které hrál, s tím, že budem porovnávat aj celou nějakou tu dobu Pogbu v United, tak si berem Bruna. Mhm. Protože Bruno hral těch 5 zápasů fakt skvěle, prostě nemal, prostě hral brutálně a Pogba za těch 4 roky, alebo kolko je tu, prostě raz byl hore, raz byl dole. Tak jak to mám porovnávat takou, jakože dost blbou, jakože časové období, že 5 zápasů versus nějaké 4 roky, tak jednoznačně si vyberem Bruna. Protože Bruno za těch 5 zápasů byl fakt skvělý a nemal zlý zápas. Za to Pogba, všetci vieme, ako hral. Raz hral dobre, raz hral zle. Jo. Ale príde mi to také ako dosť blbé porovnávať. No jasný, po 5 zápasoch, po rokoch. Za mňa je ideál, aby sa Pogba čím skôr vrátil. Hrali spolu do konca sezóny, aspoň nejakých ešte 10-15 zápasov. No. A uvidíme. Chtiel by si se nechať oba? Ak by chcel ostať Pogba, nechal by som si ich obidvoch. Ak chce odísť, absolútne nemám s tým problém, aby sme ho strelili. Dajme tomu nejakých 120 miliónov by to mohlo byť. Kúpiš dvoch výborných futbalistov, kúpiš Griliša, ešte keď ostane 60 mega na ďalšieho hráča a na Pogbu si aj nespomeneš. No, abych si spomenul, ale okej. Okay. Ja dúfam, že Pogba zostane, ale to si necháme do podcastu. Ako ja dúfam tiež, že ostane. Dúfam tiež, že ostane. Ale ak odíde a odíde za fakt pekné prachy, už mi to momentálne nevadí, zvlášť ak Bruno bude hrať tak, ako hraje. Tak nemám si najmenší problém. A ak má prísť za Pogbu nejaký Jack Grealish, alebo proste to je jedno, Madison. Proste nejaký Madison, a ešte nám ostane nejakých 50 miliónov, tak kľudne. Ja osobne bych, ja osobne bych bol pro Tielemance, pokud sa budem baviť ako konkrétne o náhrade za Pogbu, tak ja bych bol za Tielemance nejradši úplne. Ale stále kostane ešte 50 mega. No jasne. A možná i viacej. No, to zase ne. Jako zase. Tak tyhle má tak 60 by stál asi. No, 55-60. Víš, jak ho před sezónou koupili za 35. Tak těch 55-60 je taky asi ideál. Jo, jakože no, určitě. Podle mě určitě nebude levnější jak Bruno. Jako. To jako pochybuju, protože on je ověřený v Premier League. Ale uvidíme. Podle mě nebude stát viacej. Tak Bruno stál 55, že jo? Prostě ber si toho, tyhle tak nehypuju. Prostě Bruno byl hypovaný hlavně kvůli tým gólom asistenciám. Okay, okay, Tielemans no, hraje dobré, ale já, prostě on nebude mít až takovou cenu. Ale musí se bavit taky o tom, že Leicester momentálně hraje Premier League, nepotřebuje vůbec prodávat. Je to pro ně klíčový hráč a jakýkoliv hráč z Premier League má vyšší cenu. Hned, když jde v Premier League. Leicester nemá absolutně žádný důvod to prodávat, proč by to dělali. A podle mě si, že by mal stát víc jako 60. Absolutně s tím nesouhlasím. Tak to zase neviděl moc často hrát. Kámo, Tielemans je hrozný hovado. Já jsem to říkal už před sezónou, už prostě ten půl rok, co hrál v Leicesteru, tak byl kámo, který záložník, který prostě nedává 12 gólov, 15 za sezónu, bude stát takovou raketu. Nebude stát. Za kolik by šel Kroos? Ale Kroos má meno. No a za kolik by šel Kroos? Teraz reálně, kolko má rokov? 28, 29 možná už. Za 70 max. No. A za mě Tielemans je lepší. Je lepší, ale kámo, neverím tomu, že Tielemans pôjde za viac. Určitě ne. Maximálně 60. Tam no, ale vyššie okay, cenovky nemůže být ani prostě reč nemůže být o vyššie cenovky. Hele jo, ale 60 je více, jak šel Bruno. Nešel za 55. Tak Bruno šel dokopy za 75. Ale tam máš nějaký bonusy, že může vyhrát zlatý míč, dobrý, tak to ani nepočítám. Ale cenovka byla 55 plus bonusy. Takže já věřím, že půjde přes 50. Tak já jsem na to tak 70, takže rovno za. OK. Tak jakože to, že vyhraje jakože United League mistrů nebo on zlatý míč, to asi není moc pravděpodobný. Každopádně povím cenovka 60 milionů a víc ne. Vzal by si radši... Nebo necháme to do podcastu United, zbytečně bychom tady řešili konkrétní jména. Který bude brzo... Ale mohl se sama opýtat, povedz, no, koho by som radši bral. No, tak dobře, bral by si radši Tielemance, Medizna nebo Grealishe. Cenovka stejná u všech. Mhm.
Asi by som sa rozhodoval medzi Grealishom a tým Tielemansom. Proč ne Madison? Neviem. Grealish je sympatickejší. Tak to absolútne nechápu. Jakože, ja bych sa rozhodoval, že buď Madison nebo Grealish, kdybych sa rozhodoval jo, jeden z určite, nich. Určite, určite. A tam by si koho vybral? No 100% Madison. Nepríde ten Grealish taký dostupnejší pre United. A ja som říkal, že cenovka je stejná, víš co? Jakože... Ale myslím dostupnejší, akože z hľadiska aj kúpy. Ten Grealish príde taký ten za Madisonom a že Madison môže rúbať vyššie. Čo myslíš, že nie? A kam ale víš by šel? Jakože víš co, City teoreticky, že by to byla náhrada za Silvu? Možná, ale jiný klub, víš, kde si ho nějak dokážeš představit? Do Liverpoolu by podle mě nesedl typologicky. Tam jakože neby neměl dost volnosti, kterou potřebuje. Mm-hmm. A potom máš tam teda Chelsea, která podle mě středního záložníka vůbec nepotřebuje. Takže tam nic. Máš tam Tottenham, který podle mě ho ale vůbec nepotřebuje. Takže reálně on vlastně ani nemá kam jinam. Arsenal? Jo, on by se měl rozhodovat mezi Arsenalem a United a to upřímně by šel radši do United jako. No tak to hej. A on jinak, a dobře, pokud by si... Pozorám si čísla toho Madisona, jen si pozrite čísla. Ale jenom, já abych to jenom dokončil, tak já bych vzal buď Grealishe nebo Madisona. Madisona, ano. Kvůli tomu, že jsou typologicky stejný, nebo hodně podobný. Jsou to prostě ale takový typy, jako je Bruno. A právě kvůli tomu, že už je v týmu Bruno, tak bych vzal Tielemanse, který je víc defenzivnější. Klasická osmička. No, prostě klasická osmička, hraje víc hloby, pole, rád to tvoří a nemusel by se právě, to je podle mě to ideální spojení, já si nejsem úplně jistý, jestli by to fungovalo. Pozerám teda statistiky Madisona. No. Poslednou dobu to je nič moc. Mhm. Posledních 13 zápasov má jeden gól. Žiadna asistencia, nič. A to som aj tak popravde čakal, lebo ten dosť tak okolo neho ten hype trošku klesol. Teda sa oveľa viac reší ten Grealish, ktorý má myslím 10 gólov alebo 11. A celkové má kolik Madison za celú sezónu? No, musím to vrátiť, počkaj. Ale myslím, že 6 gólov. Premier League, tam iba Premier League, 6 gólov, 3 asistencie. Ale väčšinu má fakt v tom úvode a teraz 12 zápasov má iba 1 gól. A pozrieme si ešte Grealisha, aby to bolo také plnohodnotné. Inak Grealishovi dávajú hodnotu 35 miliónov libier, Madison mal 60. S tým, že Grealish má o 1 rok viacej, má 24, Madison má 23. A Grealish má v Premier League 7 gólov, 6 asistencií a celkovo má 9-8. A zase Grealish mi príde, že má lepšie teraz tú druhú polku. Pretože on teraz tak viac vystrelil. No, on zase teraz vystrelil viacej. Hele, ten úvod mal slabší. Ono to záleží. No. Ja osobne, kdyby si měl rozhodovať, tak 100% okamžite Tielemanse. Ja proste toto týpka, úplne som sa zamiloval, ty vole, on je proste... Fotbalově je tak daleko, jako byl Kroos, když hrál na konci Bayernu. Já prostě, on je druhý, já v něm vidím druhýho Tonyho Kroose v Tielemansovi. A opakuju to jakoby častěji, už nějakou delší dobu, ale já v něm vidím obrovskou budoucnost a hrozně jsem si ho přál v létě extrémně moc, protože on byl za 35 mega. Říkám to úplně dokonalá cena za fantastický fotbalista. To by byla stejná krádež, jako když šel Kroos za 25 do Realu. To byla prostě krádež. Ale podle mě těch 35 tam bylo urobených tak, že ten Leicester mal nějaké právo. Neměl právě, že neměl. Oni to právě neměli, protože on to bylo jenom hostování výměnu za hostování. On šel... Jo, to vím, ale že víš, už je ten hráč tam možno, že OK, byl jsem na půl roka, hrál jsem, víš, už... No, jako... Išiel do takého známeho prostredia, že pre mňa dáva zmysel, že aj keď mal ponuku z nejakého iného týmu, takže už pôjde do toho Leicesteru. Hele, jasne, to chápu. Měl tam pouto, ale předkupní právo tam neměli. Bylo to čistě rozhodnutí hráče, žádný předkupní právo jako neměli. OK, ale dáva zmysel, že tam šiel, aj keď mal nejakú inú ponuku, alebo išiel do známeho prostredia. Proste v tom Monaku nebolo to až také ideálne, dá sa povedať, že tam trošku sklamal. V Leicester sa chytil, no...
Urobil by som úplne to isté, keby som mal inú ponuku, tak by som do toho Leicesteru šiel. Pretože dali mi šancu, hral som tam dobre. Nemám dôvod ísť inde. Idem do Premier League, je to v pohodičke. Hele, to jo, ale ono mne spíšlo to, ja ani nespochybňujem jeho rozhodnutí. Ja som spíš spochybňoval, že nikto väčší po ňom nešel. Nebo minimálně se o tom nikde jako nějak extra nebavilo. To bylo hrozný klid. Najednou podepsal a všem bylo tak nějak jedno, že Madison podepsal v Leicesteru. To podle mě to jako skoro mediáni neřešili. Víš, jakože tak, no tak tam přestoupil. Teda jako Madison, Madison, sorry, jo, Tillemans. Víš, že to tak nějak každému bylo jedno, že to vůbec nikdo neřešil. A já opět, ty vole, teď ten hráč je úplně úžasný, na co koukáte. Já opět ale se fakt doma chytal za hlavu. Nebylo úplně, nevím, já si stále myslím, že tam nějakou dohoda byla. Ale oni to, dobře, je takhle, vždycky je možný, že tam dají nějakou, kterou, která nebyla zveřejněná, ale co jsem našel jako v té zprávě, tak tam bylo čistě hostování bez jo. Obce. Nebyla prostě obce, bylo tam hostování bez obce. A když máš hostování bez obce, tam nebylo jako hostování a zmínka, jako že tam není obce, a bylo to prostě hostování bez obce. A stejně tak tuším, že to byl André Silva, který šel ano, do Monaka hostovat. A to stejný. André Silva? To André? Kde se mi jistý? To je útočník. Já vím, ale ještě ten záložník, jestli se nemenuje stejně, tyjo, nebo nějak podobně, protože to je taky Portugal. Silva se jmenuje, no, ale... Našel si ho? Hledám. Adrián Silva. Adrián, jo. No, takže on tam šel jakoby výměnou a nevím, jestli on už tam taky přestoupil. Nebo je tam to nemám ani já popravdě. Nebo je tam zase na hostování. Mrkni, to tam bude napsaný na Transfer Marketu. Mám to iba na Wikipedii a mám, že Loan. Čiže on tam asi ďalej hostuje tým pádom. Počkej. Jo, zase na hostování. Jo, je tam znova na hostování, no. To je zvláštne. To je hodně divný, no. Proč ho nestrelili? Taky nechápu. No každopádně jako tam šel hostovat, teda znova. A Tillemans tam přestoupil, no. No, uvidíme. Máme tady ještě teda poslední dvě otázky. Patrik Šik, myslíš si, že ho Lipsko koupí a dá někdy více než 20 gólů? Jako asi je myšleno v jedné sezóně. To mi je jasné. Asi ho kúpia. Teraz neviem, ako sa mu darí. Či sa mu darí stále, ako sa mu darilo na konci jo. Decembra. Teďka dával zase góla. Darí sa mu? Teďka dával zase góla o víkendu. Nebo ako teďka ten poslední zápas akože, hráli. Bola by blbosť, ak by ho kúpili teraz. Ak majú nejakú, ak majú tú výkupnú klauzulu, dajme tomu do 31. júna, alebo do nejakého obdobia, tak si počkajú do konca sezóny a potom to prehodnotia. Kámo, ale statistiky má luxusní, ty vole. Prostě fakt hodně dobrý. Má 14 zápasů, 7 gólů a 2 asistence v Bundeslize. Okay, ale kámo... A dokonce se celou jeden gól? Kámo, počkej, ale má každých 115 minut dá gól. Protože on často chodil z lavičky. Každých 115 minut, to je prostě ultra luxus, jako, to je úplně parádní. A já jsem rád, že Patrikovi se daří, protože jsem ho bránil celou dobu, co byl v Římě. Prakticky furt. No ale koupil by si ho, aj keby prostě... Nedal gól do konca sezóny, už by si trošku zvážil. To by bylo, ak by ho koupili teraz, opět by to bylo také... Ne, s tím souhlasím, to souhlasím. Já jsem jako nespochybňoval... Jako so Solskjaerem, manažerem. Já jsem nespochybňoval to, co jsi řekl. To já s tím jako souhlasím, jenom říkám, že teďka ty statistiky má fantastický úplně. Jo, to má. Ale teda taky... jsem si nebyl jistý v posledném období, či dával, alebo nedával góly. Ale jak má ty statistiky luxusné, tak OK, ale počkajme si... Do konce sezóny, zhodnoťme to a kupme ho. Jo, on prakticky už se teďka dostal do základu. On prakticky s Wernerem hraje v základu, že jo, teďka. Takže pro něj úplně ideální pozice a já si myslím, že i pro... A s možným odchodem Wernera se jeho pozícia může ještě výrazně zlepšit. Souhlas. Poslední otázka, co říkáte na Chitafe, který je na čtvrtý pozici před Atletikem? Hele, ono to asi v první řadě dokumentuje situaci Atletika, o který jsme se bavili jako několikrát, nemají ideální formu a to, že se Getafe drží takhle vysoko, tak je za mě super. Jako Myslím, že teraz pobili aj Ajax v Evropské lige. Myslím, že to byl Ajax. Se podívám. Jinak Sevilla je třetí mimochodem.
Bol to také zvučnejšie meno. Jo, Ajax. 2-0, a teraz 2, majú Inter. 2-0 vyhráli venku, doma a 2-1 prohráli venku. Takže vlastne díky gólu venku postoupili. Čiže celkom fajn. Teraz majú Inter. Mají Inter, no. Teďka vlastne o víkendu hrajú se Celtou a potom Inter, no. A kľudne ten Inter môžu aj vyradiť, podľa toho, ako tam zvolia. Záleží, akú tam dají sestavu, no. Ale otázka, tyjo, myslíš, že půjdou na to vyhrát Evropskou ligu, anebo budou chtít udržet čtvrtý místo v La Lize? A nebo je možný oboje? No, kto vie, no. No právě, protože před Atletikem mají jenom bod. Náskok. Chetafe zase tak nesleduješ. Na druhou stranu, Evropská liga je stále iba stále trofej, no, kterou podle mě, keby vyhráli, tak by to byl brutální úspěch. A v Lige majstrov by byli tak, či tak. Jo. Hele, a ještě jedna. Otázka, čo je jednoduchšie. Ještě jedna věc. Zapomněl se trochu na Real Sociedad, který má sice o dva body míně Chetafe, ale zápas k dobru. Takže oni jsou ty sice teďka šestý, ale nevím, s kým mají dohrávku, já se podívám. Ok, teďka mají hrát s Barcelonou, dneska zrovna, nebo v sobotu. Tak to asi úplně nevyhrajou, ale každopádně taky... Nevyhrajou, kámo, Sociedad doma brutálně silný. No, ty si nepamätáš na to obdobie, ako oni tam porážali všetkých, proste jedna ale vyhrávali. Dobrý, ale aj s Barcelonou. Dobře, ale když sa podíváš na to, že hraje Real nebo Sociedad s Barcou, tak by si řekl, jo, v pohode dají 3 body, to asi těžko, ne? Kámo, tak ja si idem dneska sadiť na Sociedad. Tak sa poďme vsadiť. A to mám, vlastne mimo toho, akože nepovedal si to, ale to už mám dlho naplánované, že proste Sociedad idem položiť proti Barce. Tak to, tak já se klidně s tebou a pardon, vsadím. A to se nehraje v Barceloně, to já se vím, hraje. Já vím, že se hraje, ale já se klidně vsadím. V Barceloně se hraje? Počkej. To se hraje v Barceloně, tak to mám trošku, já jsem byl na tom, že se hraje v Sociedade. Ne, Barca hraje doma. Ale to je jedno, i kdyby Barca hrála venku, tak stejně... Dobře, pokud se budeme bavit o kurzech, tak tam už můžeš jakoby to nějak řešit, ale pokud se budeme bavit o tom, že prostě jeden tým, druhý tým, tak tam bych stejně favorizoval Barsu. Ty ne? Já si myslím, že XK je velmi reálna. No ok, XK jo, ale bavíme se buď jednička nebo dvojka. Ok, tak stále tak povieš, že Barcelona, no. Ale už keď se bavíš o nějakých kurzoch a tak, tak podle mě sadit dneska na jo. XK alebo X2 je podle mě fakt dobré riešenie. Ok, ok, to jo, ale já jsem to řešil jenom prostě z toho pohledu, že víš co, viděl jsem zápas, že hraje Real Sociedad a viděl jsem, že hrajou s Barsou. A říkal jsem, no tak asi nevyhrajou, jo, víš, jakože tak si, to... hej, ale myslím si, že XK je viac než reálne. Jo, to je možný. Tak jako v současné formě Barci bych úplně na ně nevsázel, ale když mám říct, jaký tam je kurz? 5? Na X-ku. 5 je dobré, na X-ku. Uvidíme. Každopádně poslední otázka, už není, nebo tahle byla poslední. A my možná, protože Chetafe, jinak Chetafe, jak jsme se bavili o nich, tak oni hrajou ještě teda s tím Atletik, s Interem v té evropské lize. Tak ne, že bychom rozebírali teda ten zápas, ale z evropský, nebo ne z evropské ligy, ale o Interu by měl být snad podcast. Záleží, jak my se domluvíme. Ale brzo by mohl být, protože máme hosta na Inter. Tak uvidíme, jak to pošéfíme. Máme hosta na Inter? Máme hosta na Inter, dokonce dva. Fíha. Super. Dobrý, hele. Mají 32 plus? Mají 41 plus. Mám si myslel. Klasika. Klasika. A jsou Chorváti? Ne, jsou... Jo, jeden je Chorvat vlastně. Rakitič? Ne, Modrič to je. Se naučil česky kvůli našemu podcastu. No, každopádně, hele, dneska asi finito, ne, končíme. Asi jo. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, sledujte nás na Spotify a na Instagramu. Ne, že by na Instagramu byl podcast, ale stejně nás tam sledujte. A mějte se přesně tak, jak chcete. Čus. Ahoj.